Tady je amatérská vodní dýmka. Ukaž na kameru. To je ona. Počkej, pojď víc na světlo, aby to bylo vidět. Počkej, amatérská vodní dýmka. Počkej, pojďte sem. To fakt funguje, ale... Už to lepší, vole? Než ta sirka? Jo, už je to dobrý. No... Hej, se to povedlo, ale... Tak ty bongo bong. Ale už to není tak zahulený. V keřátek má to bongo. Napí to... To si radši vyrobíme. To do té Coca-Coly. No. Má ho fakt? Myslím, že se koupil. Hej, to si děláte prdě. Pojď na světla, ať co vidět celou tu vodní dýmku. Je, to je bomba. Hej, jak to může fungovat. Pročko nám dejte fakt jako na ty díry, aby to bylo víc vidět. Chtěl hulení do toho. Jo. Tak to je profi hulení. Docela Quentin tam byl. Má takhle dobré. Furt to je David to úplně do toho. Chce to šlauf. To chce. Prostě jenom do toho. Jemný. No a Karle, od tohle my jsme se životně pokusili. A máme aspoň na to, jak to udělat. Ještě. Potřebujeme nějakou hodně dlouhou hadici a uděláme si udar. Ale ze skla. Borci, že vás to baví, ale... Vás to baví. Vymýšlet píčovin. To pak to